Co se jsi veliká a dneska další videíko z Minecraftu. Dneska je tady po dlouhý době Simon! Ahoj. Ano, přesně tak. Nicméně, nechci jim říkat, ale Simone, neměl jsi se někde spíš někde schovat jako klasika? Dobře, už se schoval. No dobrý, dneska lidi si dáme konečně po dlouhý době nějaký minihry. Konečně tady máme po dlouhý době nějaký minihry, jako ne, že ne, dlouho jsem je fakt nehrál, nic žádný minihry jsem jako nehrál, takže si dáme se Simonem klasickýho murdra a vím, že Simona teda prej hrozně zaujal tady ten mod Assassins, viď? No ja som povedal, že ja zomriem ako prvý a budem mať na to nervy, ale verím tomu, že to je zaujímavé. Jako, ja bych sa vydal třeba nikdy příště, pokud by lidi o to měli zájem, ale dal bych dneska prostě klasiku, klasickýho murdra prostě. Vím, že tady prošel i nějakýma updatema, ja som ho vôbec jako dlouho nehral. Asi i na nový mapy tady budou, no nicméně zkusil bych to, nějak bych se na to kouknul a uvidíme. No nicméně, určitě hoďte like a... Pozri. Ano. Já se zabavím na čemkoliv, v pohodě. Dobře. Já jsem jednoduchý. Dobře, v pohodě. Ten like, rychlo, dole. Ano, hodně tam prostě like lidi, znáte prostě jo, a až vidíme, že chcete prostě dalšího murdra a jdeme se o toho vrdnout. Cybere, co seš? Jedna sekunda. Jakže jedna sekunda, počkej, takže seš murdr nebo ne? Já jsem ještě nepochopil, co jsem. Počkej, ty neznáš vůbec murdra? Ne, já to poznám, ale jsem ještě nepochopil, co jsem. Dobře, tak budeme Cyborovi tady vysvětlovat, o co go v murdrovi, jednou už. Ale ne, já tomu rozumím, zas nemusíš za mě robiť úplně amatéra, to je v pohodě. Já jsem byl taký polomatér. No, já jsem se snažil, no dobré, no. No a čemu teda jakoby nerozumíš? Jako už jsem teraz prečítal, čo jsem, takže pohodě. Už jsem v obraze. Počkej, takže jsi murdr. Už to věřím. Já ty si mi prečítal, že verím. Prečože verím, já jsem nikdy nic už nepovedal. Dobře. Počkej, a přemýšlím teďko momentálně teda kolikrát, kde budeš, protože já teďko momentálně jsem teda v nějaký tady hlavní místnosti. Nechci. A čo je hlavná miestnosť? Tahle tá, no. No, to som ja, ale prosím, nie, fakt to nie som. Ne? Kurňa, ty si to prošiel! Ja úplne čekám, že to proste on tam bude, ne, a on spadne dolu, do háje. To je také, že kamarád proste zradí kamaráda aj po toľkých rokoch. Práve, no. Jinak, reálně vůbec nevím, k čemu tady jsou teď ty goldy, možná maximálně, že si to můžeš vyměnit potom za zbraň, za... A kde? A myslím si, že ty automaticky bys měl dostat, když dostaneš 10 goldů, mm-hmm. Tak, no získáš, nazbíráš ty 10 goldů, tak bys měl automaticky snad získat právě, nevím, luk. Jedním šipem. Jak jsi to povedal, tak jsem ho dostal, hej. Jo, taky. No vidíš. A samozřejmě dalších 10 bys měl taky dostat zase něco jiného, že jo? Ne jiný, jako další jakoby šíp, chápeme se. Dobře, a moja otázka je teraz, že v případě, že teda mám luk, dokazuje to moju nevinnost, alebo vinnost? Já si myslím, že tvojí... Ani jedno. Jakože... Já si myslím, že i ten murdr by měl dostat... Jo! Murdr má taky šíp, do hajzlu zabil mě, je to holka, která je dole, má... No, fialový vlasy a už jde nahoru. Takže bejt s tebou si teďko připravit. Jde tam, to je ona. Paráda, yes. Jakože AM v CSK, 10 rokov CSK, kamko, co si myslíš? Jako kdybych ti to neřekl, tak to nevíš. No já jsem to úplně přesně věděl, já už jsem mal ten look připravený, už jak si odcházal. Joj, dobře, no. Okej, dobře, budem ti věřit, no. Jinak, pokud se nemýlím, tohle tam má pazorna, tak to... No počkej, tohoto možná vím vždycky customizovaná lobina, já nevím, ale vím, že tady jsou občas jako zajímavé věci, že třeba máš mapu, kde máš, jo, ne, to není ona, já nevím, že máš třeba mapu, kde máš takovou karabinu a můžeš třeba, ano, vím, ze strany na stranu nahoře, což je super. Hej, to poznám. Že jako by můžeš vždycky jakhle utéct prostě od toho murdra hrozně rychle a je to fajn, taková. Na čo by si odchodil od murdra, keď si murder? Jo. No, ok, říkaj. Tak teraz takto jednoducho sa prezradil, Lendary, joj. Nepoučiteľný chlapec. A ja som innocent, pane. Pane innocent, no to vieš, komu hovor. Tak si mne skús zabít. Ja nemám dôvod ťa zabíjať. Proč? Vyzerám ako murder, alebo čo? No. Nebo ako tým šípem sa myslel, víš, ako.
Já nemám 6 ještě. Já taky ještě ne právě. Mám 7. No. Počkejte, jim koukám buy water repellent za 3 goldy, co to sakra je? Water repellent, tak. Že by tě zabíjala voda? To spíš jako, že to je... Okej. Okay. Já jsem doteraz parkuroval nad vodou, doufám, že nie. já bych ti třeba něco chtěl... Počkej, pojď za mnou, prosím tě, Simone, jo? Já nevím, kde jsi... Pojď za mnou. Můžeš mi říct, co teď ty dva dělají, dementi? No, vím, že oni dva to nebudu, lebo detektiva zabili. To znamená, že tam ta sranda je bezpečná. No jasně, no, ale jakože můžeš mi říct, co teď sakra jako dělají, jako? To nevím, ale možná 4 a zomrejeme teraz. Ne, dobrý. Tak nie, dobré, pohodě, žijeme. Jako, ale jak tam prostě kempěj, jako... Reálně. Objavil jsi jich, ty objavil by jich každý. Dobře. Dobře. To bylo hnusí. O, paráda. No, nemáte záč za výhru, ha? Prispěl jsem tomu. Ne, že ne, ale občas mi přijde, že je hrozně jaký zvláštní, že vlastně ten hit, to jako, že někdo někoho zabije, tak je to, já to vždycky slyším, jako kdyby to bylo někde vedle mě. Jo, aha, no tak já například zvuky nemám takhle. Ty nemáš vůbec zaprý, jo? No mám, ale jakože toto mi nefunguje, možno, že je voláké bloky a mám vypaté, víš, a takto. No, jo, takhle. Je to docela jako fajn takhle, jakože vždycky prostě, ale jako, je takový docela na prd, teda jakože to fakt slyšíš, jako kdyby to bylo vedle tebe, jako. Aha, a teraz už vidím, kde mi to píše, čo som, no jasný. No nice, konečně. A já jsem vždy čekal na to, nevím, kolko. No, ti to většinou se to ukáže takhle na začátek a pak to máš jakoby napravo, no, vždycky co seš. Aha. Co seš teďko, Simon? No to čo vždy. Jo, takže murder. Hej. To jsem úplně, že vždy. Jo? Já si sbírám goldíček. Já taky tady teďko sbírám furt, no. A kde jsi? Už jich mám, já mám 5. A já mám teda třetí. Nějaký, já dej další ještě. Nice, 6. To je další, děkujem, že jsi odišel. Jakže? Tady další, ne, to je můj. Další, o parádička. Kde je Murderík? Nevím, nevím, kde je Murderík, já už mám šíp. Aha, takže voláko, ale Murder nezabíjá, čím tohle může být? To teda nevím. Pane. No, tak kdo je murder, já nevím, hele. Mhm. Ne? Nevidím. Co? Proč? Děje se něco? Děje se něco, Simon? Aha, takže taká to vražda tu následuje. Jakože, iba na chvíli jsem se zamrazil celý. Ajajaj. Sakra! Ale dobré, 6, na teba dobré. Jako docela dost jsem jich tam jako vyzabíjel, teda jako snažil jsem se, ale škoda. Já jsem ani nemal možnost tě zabít, víš, já by som, jakože můj plán na tuto hru bylo, že trafím těba na začátku. Jo. A dobře. Já jsem nestihl. Jako já jsem furt chodil jenom za tebou, jako jo, takže... No, jako, ale... Furt jsem chodil za tebou a taky to jakože pomalu, hele, tamhle goldík, jo. A ty máš akou šancu na to, aby si byl murder teraz? Teďko 10. A 22 na detektiva. A ty? A takže ty máš vysoké, mám iba po 6. Ale jako pohodě, pohodičke. Ale to je možná spíš tím, že právě, že mám murdera. Co? Co jsem to řekl? Ne. Takže Vendali, pojď sem. Kde je ta detektivská sranda? Pojď sem, můj pekný, já jsem detektiv. Pojď sem. Mene zákona. Počúvaj, jako pritlačím ti tu hlavu o stehno. O stehno? No je, to jsem asi nemal tuto kauzu začínat. Počkej, jak o stehno? No to já jsem si myslel, pojď sem. Vidíš, já to nejsem. No jasné. Ne, ale že jsem to, že jsem... A ty nevím, co jsem chtěl říct předtím, bo a když mi tady teďko to... To je jedno. Asi. Doufejme. Bože. A jinak, co se mi líbí, takže prej tady evidentně asi máš nějaký gestikulace. To je teda asi nemám žádný odemknutý, nevím proč, ale vypadá to na to, že byste měl mít i zároveň i customizovaný meč, nebo nožíky. Aha, už mi zaujíš. Ajajaj, já jsem to viděl. Dobré. Aha, máš, že jsi teďko smál a najednou ti to zabilo? On to po mně hodil. Jasný. On to po mně prostě hodil a pověš mi, čo to má v ruce, jakože jak se mu to vrátí hned naspäť, to čo má být. Prostě si jenom jako běžel a bum.
Takže som vysmiatý v živote, vieš, a v tom vám výplata nepríde, a pošlu ťa preč z bytu. To už moc vtipné není. A zrazu sa dosmial. Hele, vidím to na to, že půjdem asi rovnou na další nějakou tu, další hru, protože teďko tady to bude fakt jako asi na deal, tak to rovnou portnem a jdeme na další. Jo, teď to je zajímavá mapa. Aspoň sa nám to mení. Niekedy to bolo tak, že si to úplne pamätám. Niekedy si mal aj 5 krát tú istú mapu a teraz jo. To také. Jo, to bolo hrozné. Teraz to super. A keď budem detektív s touto šancou, tak ja neviem, asi si hodím ja ten nôž, alebo neviem. Ja mám 14 a 24. Á, ja som mal 7 a 1. Aha. Ale to... sranda, že mi to aj tak dalo toto. Ja som dement. Čo si spravil? Ja som proste skočil dolu, no. Tak, to si akože už zomral, hej? No. A kam si skočil? Vidím, už to vidím. No, dolu. Tak, dobré. Proste som si skočil, ja som si myslel, že umiem parkour, no. No, tak už aj ja. OK, neviem do šíry, jo, v pohode. Ja ťa v tom nenechám, čo si. Dobře. Inak, neviem, kde si teda jen kupujú ty, kde si kupujú však nejaký ty iný nožíky. Když tak napíšte do komentářů, pokud lidi víte, jak se teda kupujou. Ty můžeš mať aj taký, že kúky, alebo také niečo. To nevím. No, ja viem. Minulý ma naháňal týpek, ktorý proste s kúkiskou. Aha! No tak to by mě reálně zajímalo, kde to teda ale můžeš získat, protože to bych teda třeba chtěl, hej. Také, mne sa nejde hýbať. To by sa nejde hýbať? No, akože ide, ale tak, že sa lagujem. Ale pohodič, už dobré. Jako, ne, fakt jako reálně, abych třeba chtěl nějaký třeba jako special nožík. Jej, tady paf, ne, Faberfish. Aha, ty nejsi, že myslím, že jsi šel za mnou. Tak nic. Ten Magikarp z Pokémonu tady je. Tady je víc Magikarpů prostě. Ty červený i modrý tady jsou, parádička. Vypadá dobře. Myslíš, že mám být Magikarp? Ty chceš být Magikarp? Ne, asi vím, kdo to je. Kdo? Buď si to ty. Ne. Proč já zas? Ale, no, jako něco jsem viděl. A co jsi viděl? Proč bych to já měl být? Jako, proč bych já to měl být, no? Povídej, já nevím, jako... Řekni mi tvoji teorii. Co? Co to máš v ruce? To je... Počkej, jak se to jmenuje? Potion of Night Vision. A daj teraz číslo 1. Ukáž sa mi ty Night Vision. Ukáž to jednotu. Budem ti veriť. Jednička proste. Her name aha, is mightily frightened. Boha. Akože veľa ľudí zomrelo zatiaľ, čo som pozeral na teba. Minimálne to bol taký môj pocit. Až tak? Mhm. Aj keď možno, že nikto. Mhm. Tak asi nikto. V pohodě jako, v pohodě. Já se prostě snažím. Nenávidím tě. Proč? Ha, tam máš. Kurňa, ale kdo mě zabil, by mě zajímalo reálně teda jako. Odzadu byl ještě ten týpek. Aha, boha, škoda. Jakože já jsem reálně celou hru nič neviděl, chtěl jsem to na teba zahrať, že či se nějak prezradíš, nejprve jsem měl pocit, že ano, ale... To je zmetek a já že myslel, že jsi mě fakt viděl. Nie. To ne. Najprv som mal pocit, že áno a potom som ti, ja neviem prečo veril. Boha. Jako, neviem no, to fakt, počkej, co to mám v ruce? Jo, to jsou ty gestikulace, ja som si říkal, what the fuck. Nezabudni zase skákať. No ne, tentokrát fakt skákať nebudu, ne. To fakt jako ne. Tak zkus. Jsi starý parkour master. No já jsem velmi starý parkour master, jako no, takovej pojď, ten. Spravíš mi to trošku jednoduchšie, pojď. Co, kde seš? Nie! Co, ty jsi skočil? Nie. Jakže pozorám, nie? Ne, já jsem, teda za tebou jsem. No, za to šel jsem preč. Já tady s nožíkem. Už zase, ano. No, vidím, samozřejmě. Já třeba reálně nechápu, jak to, že mám takovouhle šanci na toho murdra, jako jo. No to ani, tomu ani nerozumím. Jako já jsem innocent, že stále. Jo. A stále zomírám.
A tak já se snažím, takže bylo to jako zase jako dobré, ne? Že jako, že jako takové... ale povedzme si, že prehrať všetky hry, to se těž dá ku oblahy. To taky, to je pravda, ano. Čekej, já tady musím teďko někoho ještě najít, tady poslední týpky nějaký. Tady další mrtvej, nevíš, že ještě někdo? Ale ty máš Blazerot jako custom. No právě já třeba nechápu, kde jsem ho sebral. Jestli to je tím, že mám jako youtubera, tak jakože takhle speciální skin nějaký. Aha, aha, jakože on fire, že si? Možná. Jakože snažíš se, ale trafiť ho, no dobré. Dobrý, jako, tam jde o to, že jako on furt utíkal, no a hlavně on to letí jenom jedním směrem. Posledné čtyři kusy. Posledné čtyři kusy masa. Ano. Ale... já teď reálně fakt jako nevím, kde je. Jeden tam a jeden na pravou den. A jeden, hore ještě pojď asi. Jo? Hej, na lavo, pojď. Počkej, tak nahoru, jo? No, tam išiel. Jo, dobrý den. No. Toto nie je cheating set. Chudáček, ještě dva? Je, tamhle, dobrý den. A ještě jeden. O. Oh. Počkej, tak tohle to bude úplná dominance, kámo. Kde je ten poslední? On je AFK. A ty si to zabil dvoch týpkov. Vedľa neho. Počkej, jako... Dokonca troch. Ale ty si ho ani raz nevšimol asi. A kde je? Já fakt reálně nevím. Kupuje se tu Mystery Potion, jdeš tu z jednej z ciest, z tej knižnice potom. To Mystery Potion je tamhle dole, co tak vím. No dole je, dole no. Dík, není AFK. Nice! Doteraz bola AFK? Aha, dobrý. Oh nice! Hlavně, že jsem si dal krásný takovejhle killstreak. Pekne, nádherné. Gratulujem, životný úspech, zapíš si to potom do CVčka. No, to je jasné. To nás no, to doufám. To doufám. Prostě, by zabíjel celé město. A pak jenom tam v závorce, v Minecraftu, jo? No. Oh, ale počkej, teď mám detektiva, konečně. No hurá, konečně si něco jiné. Nějaká změna, konečně. Ale keď jedině, že by to byla tvoje taktika? Ne. Nie. Tak určitě, že nie. Prečo by to bola taktika, mi povedz. Presne, no. Kámo, a kdo je ten? Nevíš, kdo je zabiják? Když ho uvidíš, tak prostě mi radši řekni, jo? No podľa mňa si nie. Ale... Ani za to nesnaž nejako zakryť. Ne. Ja ne. Nie. Lebo čo, poďme za tebou. Tentokrát seš ty. Ty ma zabiješ a bude konec. Nechceš to tentokrát ty? Ja som mal asi percentnú šancu, počúvaj. Jo. Jako by som si rád pokryl niekoho, no. To je zmetek, ja to proste vedel, že to byl von, ale nevím proč, kámo. Ale proste som to tušil, že to seš ty. Tušil som to. A vidíš, měl jsem správnou typovačku. A jak jsem mohl zomrať, mi pověš? Spadnul si do nějaký, nevím co to bylo, prostě koje s nějakýma hadama. To jsem viděl, hadí? Čo? Tě sežrali, no? Jaj, dneska. No, nevadí. OK, dáme asi poslední hru, mám... Aha, dobře, tak na závěr. Já ti dám tak, že murdra. Ne, na závěr prostě taková ta oddechovka prostě, jo, už. Jako, teď už se budu jenom skrývat, víš. A to se můžeš tak preně, to jsou ty lanouky. Jo, teď vlastně můžeš neustále furt, Simon, pojď nasadni. Jo, dobrý, já jsem si se bál trošičku toho, že teda nebudu moci z toho slést, no dobré, já jsem dole. Boha. A já jsem nasadl dole, keď jsem nechcel. Dobře. Dej shift normálně, z toho se sedí. Ale já jsem vysoko, čo si? Aha, ale tak to snad nevadí, ne? No čo, ještě bych si zlomil nohu, alebo čo si? Ježíš, Minecraftu? Vyzerám jako blázon, no to se mi prenáša všetko do reálného života. Ty si myslíš, že prepichnúť ma nožem je len tak? Jo. Možno, že áno. Boha. Ach boha, no dobře, tak dobře, myslím si to dál, v pohodě. Pozri, pojďme se stavit. Keď vyhráš tuto hru, aha. Asi Innocent, aha.
Tak uvarím ponožku a zjem ju. Ale jakože, že ostaneš ty poslední a zabiješ ho. A když i tak či tak přežiju, že... Tak to nie je, to nie je, to nie je. Jakže ne? To je trápne. A tak, no dobře, když zabiju Murdra, tak to taky uděláš? To je príliš riskantné. Jakže príliš riskantné? Možno ponožku Dedoles. Ježišmarja, už zase. Počkej, cože? Tady nějaká lavina, prej, co? Jaká lavina? Mohl by si zomrieť. Ježiš, ne, ono mi to vzal tou lanovkou. Já jsem nechtěl lanovkou, prostě najednou mi to tady vzalo. Měril na mě týpek. Jo? Já furt potřebuji jenom jeden... Aha, zabili detektiva, dobře. Potřebuji jeden jediný ten gold, ale už ho mám, takže už mám bowshot, paráda. Macko Pů mi zobral gold. Chudák Macko Pů. Mě by teď reálně zajímalo. Myslím si, že... Já mám pocit, že vím, kdo to je. Jo? Mhm. A kdo? Aha, Macko Pů! Takže lidi, bohužel, nebude žádné žraní ponožky. Já žijem, ale jakože, ale lagujem se. Mě to nejde pustit. No hurá. Macko. Pupu. Tam máš Pua. Bych si Macko po něm. Pupu. Bych si po něm. Nice. Easy. Prej, že easy. Nič dalšie jsem v životě nehrál. Boha. Ok lidi, já myslím, že dneska ukončíme. Doufám, že se vám videjko... Jo, já nejsem vidět, boha, nevadí. Doufám, že se vám videjko líbilo, pohoď, jo, hoďte like a uvidíme se ještě někdy příště u nějakých dalších... Wow, tady se fakt jako laguje. Dalších miniher, třeba, jestli u něčeho jiného zase po dlouhý době, ty krásy, že bychom si mohli něco zahrát. Fakt jako fakt taková ta filozofka, taková ta nostalgie, že prostě hrajeme teď takovou tu hru, kterou jsem fakt dlouho nehrál. A zase jsem znovu detektiv, ty krásy. No nevadí, to bude všechno. Uvidíme se příště a zatím. Čus. Ahoj!